elektrolyty pro aerokuby. Aerokuby v té době vlastně probíhaly nebo fungovaly tak, že vycvičili piloty pro armádu, která vlastně probíhala akce 1000 pilotů republice. A prototyp tohoto letounu vzlétal v roce 1935 a byl poháněn motorem Continental. Opravdu na ní proběhl výcvik Takže na druhý 35 do roku 38, toto letadlo, každý se zajímavostí.
a z originálně reálného letadlo zaplatili 38 000 korun. Krásné písání, zasnutí kapek a rolování na reálku. Takže budu mluvit, děkuji, že to bylo velice dobře a potřeba to vidělo, takže to bylo velice dobře, protože na to bylo zvyklem.